Hřbitov neboli místo posledního odpočinku. I to je ukázka toho, jak pracujeme se svou minulostí, jaký máme vztah k životu a věcem přináležejícím. V Sokolově se bude teď hodně pracovat na úpravách hřbitova, tak, aby vznikla nejen nová místa, ale především byla zachována pieta. Hřbitov je vlastně takovou vizitkou města. Na hřbitov chodíme nejen vzpomínat na naše předky, ale i de facto si nějakým způsobem odpočinout, projít to území, zamyslet se vůbec nad životem. A my bychom rádi v Sokolově docílili toho, aby náš hřbitov byl opravdu důstojným místem odpočinku. Chtěli bychom vlastně přiznat i území, které bylo v 50. letech zničeno, kde se nacházel původní německý hřbitov a kde tedy v 50. letech najeli buldozery a bohužel zničili vlastně toto území. Takže to bychom rádi a tím vlastně získáme rozšíření celého hřbitova. Práce na úpravách hřbitova jsou rozsáhlé a proto musely být rozděleny do jednotlivých etap. Co bude obsahovat ta první? Už v příštím roce bychom rádi vlastně přiznali hřbitov nebo část hřbitova, který dnes není tak důstojným místem, jak by si zasloužilo, a to je místo, kde mají hrob umučené židovské ženy, které zemřely v koncentračním táboře ve Svatavě. Jaké byly prvotní důvody k úvahám nad úpravou hřbitova? Vedou nás k tomu hlavně důvody, že co se týče zeleně stromů, tak už bohužel jsou dosluhující, už dvakrát se dělaly kompletní prořezy a budeme muset řešit zeleně na hřbitově. A ten další důvod, který je ještě jako důležitější, je, že nám už ubyly hrobová místa. Úpravy na Sokolovském hřbitově mají nejen přinést nová místa, ale také citlivě připomínat historii. V Sokolově je to opravdu unikátní v tom, že je náš stávající hřbitov, pod ním je bývalý německý hřbitov, pak je tam židovský hřbitov, je tam památník, který je vlastně pro sovětské zajatce, kteří zahynuli v našem lazaretu, který byl ve městě Sokolov vlastně za druhé světové války. A je tam i zmiňované pohřebiště těch žen umučených v koncentračním táboře ve Svatavě. Takže bychom do budoucna, až bude hotový celý tento prostor, tento hřbitov, by tam bylo takové místo unikátní v tom, že je tam té historie vlastně mnoho na jednom místě a rádi bychom tam srdci toho hřbitova udělali nějaké odpočinkové místo, kde lidé budou mít i nějaké vodní prvky, kde bude mnoho zeleně, aby jsme si mohli sednout a popřemýšlet. Výsledné úpravy mají proběhnout tak, aby dokázaly připomenout historii a zároveň byly odpovídajícím pietním místem v současnosti. Pro MVTV David Petřík.